Už tady máme i dokumentaci, tak můžeme. Jej, ten kontroluje kuřata. Jo, malej. Teď, start. Já čekám na toho, na Petra. Ale já to natáčím, Už můžete. Můžeme, jo. Tomáško, prosím tě, couváme, opatrně couváme. Ano, ano. Pořád couváme. A teď šucem. Tak, teď můžeme zastavit a jedeme rovně dolů. Malinko pravá, 30 stupňů pravá, správně, a rovně, jedeme pořád rovně. 30 stupňů pravá, dobrý, rovně jedeme, krásná práce. Teď 20 stupňů. Krásná, ano, krásná práce. Jako pravá dva, pravá tři, čtyři, brzda, horizont. Pravá, počkej, ty vole, to je moc. No 90. Tak 85. Ještě jedeme rovně, Tomášku, 30 pravá. Ještě kousíček, rovně. Dobrý,